Ahoj. Ty nepozdravíš? Jo, ahoj. Vítáme vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. Točíme ho zde. Ježkuj oči. Zde u Neumannovy vily. Stanislav Kostka Neumann byl velice známý anarchista, spisovatel, ale také satanista. Velice silný satanista. My jsme tady kdysi natáčeli video, určitě se koukněte. Stanislav Kostka Neumann, rozebírali jsme tady nějaký básně. No, my jsme tady s Martinem. Ahoj. Ahoj. A máme s sebou nějaké knihy, které jsme si chtěli vzít, a my jsme tak přemítali o filmu Dva papežové. My jsme o něm už natáčeli video, že jo, Martine? Ano. No, super film, určitě pozrite. Určitě. A já tady totiž mám knihu o panu Ratzingerovi. Prosím vás, ten knírek tam přidělal nějaký můj spolubydlící, to jsem nedělal já, jo. No a Martin pro toho muže měl v tom minulém videu jeden název. Potkán. Potkán. No, já zároveň jsem ale vlastně teďka řekl takovou myšlenku, a to, že tím, že Benedikt 16, jakkoliv to byl prostě konzervativní strašná jako pixla, tak pochopil, že vlastně to vlastně už vůbec není správný přístup. A dokázal odstoupit a tím se stal obrovským kacířem, protože odstoupit jako papež, ten navíc v moderní době, to je prostě něco šíleně odvážného. A myslím si, že fakt jako heretickýho. Nechápem stále, že to lidi překvapilo, i když se to stalo. No, já spíš... jednou před 800 lety. Jo, jak to tam dělá srandu. No, mě to spíš překvapilo, že opravdu jako toho... Spíš se divím, že se to furt jako ještě nechalo jako projít. Jako jenom tak, nebo ne projít, ale... Že se... tam neprinutili ostat. No to ne, spíš jako, že to je tak zajímavý, že opravdu se to jako stalo v moderní době. Jako, že to svět přijal dobře, já si myslím, že to je velice dobrý znak. Že jako to nezpůsobilo ani třeba nenávist, no, odpadnutí víry, to je pravda, jako úplně super. A myslím si, že ukázal, že právě člověk má poznat, kdy končí jeho síly a kde má třeba skončit. A ne se tam držet, když už nemůže ani jíst a chodit na záchod. Mění mu plenky, ale on cestuje po světě a žehná světu. A jak může ale něco střežit, když už si ani neumí předat ponožky. Můj názor. No. Tady je pár otázek a odpovědí. Uděláme zase takovou tu random hru. Otevři to někde. A já přečtu. To je rozhovor. Kniha rozhovoru s ním. Vaše rodiče se jmenovali Maria a Josef. Už 4 hodiny po vašem narození jste byl pokřtěn. Prý to byl bouřlivý den. To samozřejmě už nevím. Moji sourozenci mi vyprávěli, že bylo plno sněhu a velká zima, ačkoliv bylo 16. dubna. Ale v Bavorsku to není nic zvláštního. No. Tak dál. Maria a Josef. Jo, to je vtipný, to je hezký. No. Tak já tam. Dnes se často zdá, že zástup těch, kteří ještě navštěvují mše, účastní se procesí a kladně se vyjadřují o církvi, je ostatními považován za jakousi hrstku exotů. A sama tato poslední hrstka musí mít stále rostoucí dojem, že se svými křesťanskými představami žije ve světě, který už nemá nic společného se světem okolo nich. Není proces zániku dramatičtější, než si člověk myslí? Odpověď přečteš? To je. Tady. Chceš? Radši ne, viď. Tady. OK. Áno, v tejto dobe dochází k obrovské ztráte významu kresťanství i k zmene tvárnosti prítomné církve. Dosavadní existence kresťanské společnosti se očividně rozpadá. Proto se také dále mení i vzťah společnosti a církve a pravděpodobně dále povede k odklonu společnosti od kresťanství. Co se ve víre děje, nemůže už inovačně působit na celkové společenské vědomí. Má docela pravdu. Ústřední oblasti dnešního života, ano, pojdej. No. Je opravdu oblast hospodářských a technických inovací. Tam a ještě v zábavním světě médií se tvoří jazyk, formuje se chování. To je, řekněme, prostřední oblast lidské existence. No, prostě on to jako svádí na to, že je konzumní kultura. Jo. A ne na to, že oni udělali chybu. Na druhé straně však křesťanství novým způsobem nabízí životní modely a v pustině technické existence se opět prezentuje jako místo skutečné lidskosti. To už se nyní děje. Jsem toho názoru, že můžeme vznášet námitky proti jednotlivým hnutím, fokulárním, nové katechezi a tak dále. V každém případě to však můžeme pozorovat inovační rozkvět. Tady je křesťanství prožíváno nově a lidé, kteří sem často přicházejí úplně zevnějšku, je pociťují jako šanci k životu. No, to moc není pravda. Oni robí chybu, že se nevyvíjají a potom jasné, že jich lidé nepřijímají, no, keď jsou taky zastaralí. Kokoti zastaralí. Tak třeba tady. Tak jo.
Ale existuje přece i kontinuita štátu, která není závislá na jednotlivých prezidentech. Jo, to asi, nevíme. Já si reaguju na to. Jo, celibát. Proč tady? Je zvláštní, že nic nedokáže lidi tak rozohnit jako otázka celibátu. Přestože se týká nepatrného zlomku božího lidu. Proč vůbec celibát? Navazuje na Kristova slova. Jsou takoví, kdo se kvůli nebeskému království vzdávají manželství a celou svou existenci tomu království svědčí. Církev velmi brzo došla k přesvědčení, že být knězem znamená vydávat svědectví nebeskému království. Přitom analogicky věcně mohla sáhnout ke starozákonní paralele jiného charakteru. Izrael přitáhl do zeme. Každý z 11 kmenů dostává svou zem, svoje území. No, bla, bla, bla. No a prostě tvrdí, že to je vlastně jako staří lévité, kteří také jenom sloužili jako kněží. Ale to je přesně, co Ježíš chtěl změnit, aby to takhle nebylo. Oh my God. No, mě by zajímalo, co by řekl tyho na ty Pavlovo slova, že pozor na ty, co vám budou kázat celibát. Jo, přesně. A na tě ženaté příklady. A on tady říká, na druhé straně nejde přece o dogma. A on, jistě, dogma to není. Je to životní zvyklost, která se na základě dobrých biblických důvodů v církvi velice brzy vytvořila. Velice brzy, to je taky kec. Novější průzkumy ukazují, že celibát sahá mnohem dále, než běžně připouštějí známé právní zdroje. Až do druhého století. No. Není to dogma, je to životní forma, která vyrostla v církvi a která sebou vždy přirozeně nese nebezpečí pádu. Vystoupá-li člověk tak vysoko, vždycky dochází k pádům. Podle mého názoru, co v dnešní době lidi na celibátu tak popuzuje, je, že vidí, jak mnozí kněží s ním vlastně nejsou vnitřně srozuměni. Že jim žijí pokrytecky špatně, anebo už vůbec ne, případně jen utrápeně. A říkají, že lidé ničí, říká reportér. A on, čím je doba chudší na víru, tím častější jsou pády. No, trapný. Takže i kněho... No, názor se nám nezměnil. Vůbec se nám nezměnil. Je to potkan, který ale se nakonec rozhodl dobře. Ano. Pro mě to je něco jako Peter Pettigrew. Tak, asi. Jo, který nakonec taky pomohl Harrymu. Je to tak. Ne, se podobají. Jo. Tak se mějte krásně a těšíme se. Zdravíme od Neumannovy.